Dakar je sice ještě furt na začátku, třetí etapa z 12, to je 1/4, to nic není, ale musím říct, že občas si říkám, že jsme už třeba v polovině, dneska nějakých 427 km nebo něco takového, rozdělená do 3 částí, protože jsme měli 2 neutralizace mezi. Neutralizace je jenom místo, kde musíme přejet za minimum času nějakých 19 km po silnici, dnešní den, obě ty neutralizace. A jinak vlastně jedete furt, ani nevím, jaký jsme měli čas celkově, ale myslím si, že minimálně přes 6 hodin. Bylo to dlouhý, bylo to hrozně rychlý, pak ke konci to bylo hodně kamenitý opět. Musím říct, že nádherná etapa. To, co jsem viděl za krajinu nahoře v náhorních plošinách, tak to prostě nevidíte nikde na světě, to zažijete jenom, když závodíte takhle, jako závodíme my. No ale nebudu se rozpívat o krajině, pojďme k závodu. Bohužel dva problémy zásadní. Nejzásadnější je výkon motoru, s kterým se potýkáme už od začátku samotného závodu. Já jsem to nechtěl nějakým sem řešit, ale zase nechci, aby to vypadalo, že se někde loudáme, což tak úplně není. My máme nějaký problém s elektronikou, kdy máme přibližně asi 75 až 80% výkonu, víc ne. To znamená, že dneska byla první etapa, která se jela na písku, dlouhý roviny, kde se dalo jet furt 140 a nám to 140 nejede, protože tam není výkon, nevytočíme to a tím pádem jedeme třeba 120, no tak si spočítejte, když potom jedete 100 km a jedete o 20 km jinak za hodinu, no tak to máte hned. A to je ten důvod, proč jsme dneska ztratili 30 minut. Dejme, nehejbej se, jdu s gumou. Nefoukáš tím, ty se to nefouká vevnitř. Nefoukáš? Nefouká. Dobrý. Dělali jsme jednu pneumatiku, ta nám zabrala asi jenom 5 minut, to byla nějaká moje chybka, ale vůbec nevíme, kde byla. To se stane. Navigace výborná od Ferryho, až na nějaký 2 malý zaváhání, ale našli jsme se velmi rychle, přeskočili jsme val na druhou stranu a byli jsme tam, kde jsme potřebovali být. Takže nic zásadního. Na konci myslím, že to vynahradil, když jsme opravdu v horách našli krásné cesty. Tam to bylo strašně zmatečný, spoustu lidí tam 100% udělalo chybu. My jsme to našli, byli jsme relativně pomalí a věděli jsme kam, což nám pomohlo k tomu, že jsme předjeli zase spoustu dalších lidí nazpátek. Takže za mě spokojenost, myslím, že jsme dojeli 6. nebo 7. Uvidíme, jestli tam bude někdo nějaký penalizace a celkově jsme na 4. místě. Bohužel mě trápí ten čas, ale jsme na začátku Dakaru, stát se může opravdu cokoliv a 40 minut, no to je jedno zahrabání, jedna pneumatika, takže to nás teprve čeká nás druhá půlka Dakaru, tam to užijeme. Teď je důležité, aby jsme odstranili tu chybu, kterou jsme ještě zatím nenašli, aby nám to auto jelo, protože jinak Karel funguje výborně, podvozek, všechno tak, jak má, ale jenom ten výkon a elektrika je fakt svině a musíme najít, je to prostě třeba jeden káblík někde nebo něco, protože už jsme vyměnili jednotku, vyměnili jsme celý svazek, vyměnili jsme úplně všechno, co jsme dokázali vyměnit, odpojili jsme všechno, co jsme dokázali a za nic na to nepřišli. Jediný, co si myslíme, tak důvod, proč to je přeprava, vybití auta, následné startování vlastně a potažmo přeprava na lodi. Uvidíme, jak se to objeví, dám vám vědět. Ze začátku to byl hnus, prach. Já jsem zvolil taktiku tu, že jsem dnešní etapu tak nějak obkroužil, musel jsem dát trošku voraz té noze, což se aj projevilo na výsledku, že ten výsledek nebyl úplně OK. Ale teď se cítím dobře a myslím, že teprve teďka se ten Dakar začíná dostávat do obrátek, protože jsme v 3. etapě a auta všechno už to pomaličku začíná vypadávat. I ty špičkoví jezdci začínají prostě dělat chyby, crashovat všechno. Tak uvidíme, no, jak se začne vyvíjet. Já mám svůj úkol jasný, jet v pohodě, v klidu, navigovat a to se mi zatím daří.
Více si řekneme osobně na talk show Posedlí Dakarem.